že přišel v lidském těle, že Boží slovo se stalo tělem, že on se narodil skrz Marii a on šel na kříž a zemřel kvůli vám, kvůli každému člověku. On stál z mrtvých. Věříte tomu? Takže věříte tu dobrou zprávu neboli evangelium. A chcete dobrovolně přijmout Ježíše jako Pána a Spasitele. Amen. Prosím, teď se soustřeďte, můžeme pozvedněte ruce k Bohu, ať Bůh vidí vaše srdce. Jestli chcete, můžete zavřít oči, jestli chcete, aby vás nic neodvádělo. Prosím, teď se budeme modlit ve víře Pánu Ježíši. Takže prosím, opakujte modlitbu po mně, ale dejte do toho srdce. Amen. Jste připraveni? Říkejte, Pane Ježíši. Pane Ježíši. Já věřím, že jsi Boží syn. Já jsem slyšel tvoji zprávu. A já ti děkuji za tvé slovo. Já se teď modlím k tobě s vírou v tobě. Ježíši, drahý Pane, prosím tě, odpusť mi všechny mé hříchy. Očisti mě od každého hříchu. Já lituju svých hříchů a otvírám ti své srdce. Ježíši, Synu Boha živého, vejdi teď do mého života, do mého srdce a buď mým Pánem, Králem a Spasitelem. Já tě chci znát. Udělej ze mě člověka, jakým ty mě chceš mít. Já sám sebe nedokážu změnit. Ale ty ano. Já ti děkuju, že od této chvíle jsem novým stvořením v Kristu Ježíši. Nebeský Otče, děkuji ti, že teď patřím tobě, že jsem tvé dítě a že tě mohu následovat, protože ty, drahý Ježíši, jsi cesta, pravda a věčný život. A jedině skrz tebe já mohu přijít do nebe. Děkuji ti, že už nejdu do pekla, ale jdu do nebe. Protože ty přicházíš jako mocný král. Děkuji ti za to. Ve jménu Ježíše Krista. Otče, změň můj život. Udělej ze mě svobodného člověka pro tebe samotného a pomoc mi tě následovat. Drahý Ježíši, děkuji ti. Ve jménu Pána Ježíše Krista, můj nebeský Otče. Amen. Žehnám tě ve jménu Pána Ježíše Krista, buď plná víry, buď plná Krista, buď plná života, plná Ducha Svatého, plná odvahy ve jménu Pána Ježíše Krista. Ať Bůh uzdraví tvá ústa, aby si už neklela, aby si dobrořečila ve jménu Ježíše. Haleluja. Žehnám tě ve jménu Pána Ježíše Krista, aby ho následoval, aby jsi byl učeníkem, jeho služebníkem ve jménu Pána Ježíše Krista. Proto buď plný Ducha Svatého, plný pokoje, plný odvahy, plný zjevení, plný jeho slova, plný víry, plný života ve jménu Ježíše. Haleluja. Neboj se. Pokoj tobě, Julina. Pokoj tobě. Buď Pán Ducha Svatého. Pane, vylej na ní, o můj Bože, ducha radosti. Pane, daj mi okusy víno radosti, víno Ducha Svatého, ve jménu Pána Ježíše Krista Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista Otče. Buď plná víry, buď plná touhy, buď plná touhy, buď plná žízní a hladová, o můj Bože, po Duchu Svatém, po Duchu Svatém, po Duchu Svatém. Modlím se, Otče, aby její duše žízněla pod tobě, Otče. Díky tě za ní, Pane, ve jménu Pána Ježíše Krista. Ano, Otče, rozvazuji od jakýchkoliv pout, od jakýchkoliv zlost,
Krista, Pane. Cokoliv svazuje její život, je rozvázáno, je zlomeno ve jménu Pána Ježíše Krista, Pane. Rozvazuj ji od ducha hazardu, svazuj ducha hazardu ve jménu Pána Ježíše Krista. A lámu moc tohoto ducha a vykazuj z jejího života ve jménu Pána Ježíše Krista. Teď. Buď svobodná v Kristu. Svobodná, svobodná, svobodná. Rozvázaná pro Krista samotného ve jménu Pána Ježíše Krista. O můj Bože. Haleluja, díky Pane, díky Ježíši. Haleluja, ty se jmenuješ Iveta. Je to radost, přichází radost a život. Potřebuji to. Haleluja. Haleluja, Iveto, já ti žehnám ve jménu Pána Ježíše Krista. Božím slovem, buď plná lásky, buď plná nehy pro Krista samotného. Bůh proměňuje tvůj život. Ty jsi a budeš jeho věrná služebnice. Haleluja, Bůh, haleluja, počítá s tebou, spolehá na tebe, uděláš mnoho pro Ježíše, buď proto plná Ducha Svatého, buď plná víry, buď plná lásky Kristovi, buď plná jeho slova, plná pokoje, plná vítězství, plná odvahy, plná Boží moudrosti. Pracuj pro Ježíše. Haleluja. Chceš přestat kouřit? Ve jménu Pána Ježíše Krista ti žehnám, aby Bůh ti dal sílu a odvahu přestat ve jménu Ježíš. Ve jménu Ježíš. Svazuju ducha nikotinu ve jménu Pána Ježíše Krista. Rámu moc nikotinu ve jménu Ježíš. Ve jménu Ježíš. Ve jménu Ježíš. Ve jménu Ježíš. Jo, patříš mu. Patříš mu. Haleluja. Nesmíš. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Haleluja, může. Pokoj Boží. Otče, já dám tohle dítě na tvých rukou. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Krev Kristova je nad ním. Haleluja. Drahý Bože, dávám ho do tvých rukou. Amen. Dávám ho do tvých rukou. Ve jménu Ježíše Krista, Pane, a je z něho svůj učedník a moc tvý Boží služebník ve jménu Pána Ježíše Krista.